Ale krásný výhled na trosky. Na Topcí Žlábek. To je tady takhle pode mnou. Já jdu dneska do Rokytnice. Tady je taková takový sezení, taková odpočívka. Jsem tam, když mám chvilku, tak tady zastavím, protože ten výhled je fakt moc pěkný. A je poměrně velký ten výhled. Já jsem přijel od Turnova, to znamená tamhle někde. Tímhle směrem je zhruba Jičín, Prachovský skály a tak dále. Vlastně za Troskama už je jenom taková rovina, až k Praze skoro. Takže tady začíná ta pahorka Tira, to pod Krkonoší a to podhůří Jizerských hor. A je to jeden z krásných výhledů, který si občas můžu dopřát. Tak tamhle jste určitě poznali trosky. No já pojedu dál.